Tak, dobrý den, zdravím vás. Vítejte u pořadu, ve kterém si budeme povídat o nasazení 5G sítí v praxi, respektive v průmyslových firmách v takové praxi. Ono vždycky je dobré si říct, k čemu ty 5G sítě jsou, jak firmám mohou sloužit a říct si nějakou teorii. Ale vždycky ta praxe to prověří. A já tady vítám zástupce firem. Je to Jakub Kopecký, product owner 5G sítě své společnosti T-Mobile. Dobrý den. Pan Miroslav Hampl, generální ředitel a předseda správní rady firmy Quados. Dobrý den. A pan Zos Komčík, country manager firmy Ericsson. Dobrý den, zdravím vás. A pojďme si tedy říct, pane Kopecký, slyšeli jsme se tady rok po roce a vlastně co je nového na trhu. Protože když jsme si tu před rokem povídali, tak ono, jakoby jsme si povídali o všech těch výhodách, ale těch praktických nasazení bylo na českém trhu ještě málo. Změnila se ta situace? Změnila. Dokonce, když jste se bavili o výhodách, tak těch výhod přibylo, protože jsme toho více vyvinuli, více jsme toho poznali, do praxe jsme ty sítě rovněž uvedli, ale rozhodně to není tak, že navštívíte logistickou firmu, výrobní firmu a všude vám řeknou, jasně, 5G privátní sítě tady běžná jako kávovar, tady v tom to ještě není. Pokud by bylo, my bychom neměli co dělat, ale celý ten obor, celá ta, tady ta telekomunikační infrastruktura prostě prochází nějakým vývojem, a posunulo se to dál za ty měsíce. Dokonce ne za těch 12 měsíců, ale každý kvartál je nějaký posun. Takže máme reálné instalace u zákazníků, někdy to jsou zákazníci, kteří to používají už opravdu doopravdy. Někdy to jsou takzvané, hezky česky řečeno, proof of koncepty, kde než se to nasadí a předělá se například 5 výrobních závodů na úplně jiný způsob, nebo hodně odlišný způsob práce, tak se to nejprve testuje a to teď děláme. Uhum, tak pojďme k těm konkrétním příkladům nasazení. Tak já si tady dovolím kliknout a jenom řeknu takový úvod, jo, že ta 5G privátní sítě je prostě infrastruktura. Sice by se dala ověnčit jako řadou slov, jako nej, ale když to zjednodušíme, je to prostě infrastruktura, která dokáže pokrýt nějakou plochu, vnitřní nebo vnější, a poskytovat různé telekomunikační služby. Jako takhle jednoduché to je. Ta síť je použitelná na řadu různých scénářů. Tady když tak diváci mohou vidět, že to umí připojit obrovské množství zařízení na malé ploše nebo na menší ploše. Umí to sledovat, lokalizovat, trasovat. Podporuje to virtuální realitu. Možná skočím o trochu dál. Snažím se tím říci, že síť, infrastruktura je stejná, principy jsou totožné. Mění se samozřejmě ty radiové části té sítě, protože jednou pokrýváte obrovský petrochemický závod, jindy je to, řekněme, menší sklad, který se vejde do jedné budovy, ale ta rozmanitost toho použití je doopravdy velká. To, co my tady ukazujeme, tak jsou konkrétní případy, kde buď toto už běží v reálném světě, nebo se to prostě testuje, ale doopravdy to běží. Máme tady i přístavy, protože my jsme jakési kompetenční centrum pro celý Deutsche Telekom v Evropě. Teď se nám podařilo v Německu vyhrát právě tady s těma sítěma dva obrovské přístavy a tam se bude zrovna testovat řada use caseů a už je to opravdu realita. Instaluje se to teď. Co třeba v tom přístavu? Proč je ta 5G síť důležitá na takovém místě, pane Komšiku? Ja, když můžu, já teda budu odpovídat trošku na jiném případě, je to případ Rotterdam, který jsme dělali jako jeden z prvních projektů ještě v roce 2016. Je tam jednak pokrytí, to znamená, že výhoda oproti Wi-Fi. Druhá věc, kvalita toho pokrytí, to znamená, že rychlost, latence, garance služeb. Ty služby, které se tam realizovaly, push to talk na komunikace,
řízení AMR, to znamená, že nějakých prostě větších automatických robotů, které převáží prostě kontejnery a různé video surveillance, respektive měření různých prostě hodnot, které pomáhají v řízení toho přístavu. A předpokládám, že v zásadě ty use case budou asi podobné v těch dvou případech, které vzpomínal Jakub v tom Německu. Pouze s tím, že tady už to běží a my to Německo teprve instalujeme, ale ten způsob použití nebo důvod použití je to, co říkal Žolt, velmi podobné. To znamená, že brzy všechny přístavy světa budou mít 5G sítě pokrytí. My si to myslíme? Určitě ano, my pracujeme například Livorno v Číně na jednom přístavu, to znamená, že opravdu to, co říká Jakub, tak to můžu potvrdit, ano. Zřejmě všechny přístavy světa do dvou let, tak to asi ne, ale určitě tam vidíme pokrok. Hmm. Tak to využití 5G sítě v logistice je na snadě. My si o tom pak budeme dál povídat konkrétně s panem Hamplem, ale pojďme se zastavit ještě, protože ne všechny firmy, výrobní firmy jsou logistické nebo mají tak náročné logistické operace, tak třeba v jakých jiných typech firm nebo jiných vlastně jakoby činnostech, co ty firmy potřebují mít velmi jako rychle, spolehlivě, bezpečně provedeny, se používají dnes už v praxi? Tak jestli mohu začít, opravdu dá se říci, že tam, kde je potřeba nějaká telekomunikační infrastruktura, do každého takového oboru se to hodí. My tady jenom za Českou republiku a řekněme za to Německo, zmínili jsme ty přístavy, určitě to jsou letiště, dokonce jednáme o spolupráci například s nemocnicemi, s výrobními firmami, které vyrábějí obráběcí stroje, ale končí to například výrobcem nápojů. Diskutujeme možnosti nasazení v hlubinných dolech a povrchových dolech. Ten use case je zase trochu odlišný. Je to u těch povrchových, je to například kontrola, že se nezahřívají a nezadřou se ložiska. Protože pokud by se to stalo, tak se to celý zastaví, stojí to hrozný peníze a je velký problém a je to nákladné to uvést zpátky do provozu. Tento typ sítí, protože to pokrývá obrovské plochy, je možný realizovat právě díky té 5G síti. Takže ještě obecně si jenom dovolím, že to, co s jinýma typama sítí doteďka nešlo dělat, tak 5G privátní sítě vypadají tak, že jsou akceschopné to poskytnout. Tak jenom za mě tyto obory. Já když můžu v krátkosti okomentovat, co se týče toho patternu, tak to sedí to, co vidíme celosvětově, sedí to, co tady Jakub říkal. To, co my považujeme za důležité, že my sami tu technologii aplikujeme pro naši vlastní výrobu. Samozřejmě máme prostě výrobu na různých kontinentech a aplikujeme prostě ty samé principy, o kterých prostě mluvíme a říkáme, že ta technologie je prostě vhodná, tak to samé řešíme prostě u nás v Tallinnu, v Číně, v severní Americe, takže používáme prostě ten náš vlastní produkt, v zásadě jako používáme naši vlastní medicínu. Tak to je asi nejlepší reference, že Kovářova kobila nechodí bosa. Přesně tak si myslím, že když tvrdíme, že ta technologie, ta správná technologie, tak bychom to měli používat i na naše vlastní účely a to je to, co se snažíme dělat. K čemu vám to konkrétně slouží? Quality control, to znamená, že děláme prostě přes snímání obrazu, prostě quality control, jeden taky typický use case, druhý use case, vnitropodniková logistika, to znamená, že různé prostě AGVčka, které přesouvají prostě materiály zprava doleva, optimalizace preventivních prostě oprídek a preventivních prostě aktivit a plánování preventivních aktivit prostě různých prostě strojů a nástrojů, které máme v těch výrobních halách, používání AR, VR, to trošku souvisí s tou kontrolou prostě kvality, inventura, máme v řešení, kde prostě dron přeletává v noci a snímá prostě a řeší inventuru prostě v těch skladech, takže to jsou asi tak typické use case. Mm-hmm. Dá se nějak vykalkulovat, kromě těch jakoby nefinančních výhod, třeba i nějaká míra úspory? Nemám o tom přesné čísla, takže nemůžu vám říct prostě kolik, ale jednoznačně prostě
výrazně míň zaměstnanců, samozřejmě, a pan, to není moje myšlenka, je to pana Hampla, když prostě máte v skladě robota, nepotřebujete prostě svítit, nepotřebujete prostě tolik vytápět, to znamená, že to jsou samozřejmě další úspory. No a samozřejmě kvalita. Vy, když zjistíte, že prostě třeba nějaký produkt je vadný, někde prostě na začátku toho výrobního procesu, vy můžete prostě kopec peněz uspořit na to, že už s tím výrobkem prostě to dáte bokem a už se s tím nebudete zabývat. Mohu ještě jeden komentář, jenom doplním Žolta, že tady ty technologie, kdy se robotizuje, automatizuje, tak to není o tom, že my bychom lidem brali práci. Ono je to naopak, jakoby v mnoha oborech to funguje tak, že ty firmy nejsou schopny ty lidi sehnat, kteří by to dělali, to za prvé. Za druhé, když strojírenský veletrh, tady to je věc, která zase lidem umožní věnovat se sofistikovanější práci, tedy rozvíjet znalostní ekonomiku, být více konkurenceschopný. Tedy to, co je jednoduché, může dělat automat, to, co je složité, to má dělat člověk. Takže si myslíme, že i společensky tady ta oblast je celkem přínosná a toto nijak nezveličuju. Určitě je to tak. Já, když si vzpomenu na známou firmu Continental, která je lídr v digitalizaci, má zavedenou 5G síť, tak oni neuvěřitelně rostou, digitalizují, mají autonomní sklad bez člověka a zároveň nabírají. Jo, takže tam je krásně vidět prostě, že to nejde vůbec jakoby proti sobě. Digitalizace znamená, vyhodím lidi, ano, někdy mi to uspoří pracovní síly, ale vzhledem k tomu, kolik jich na pracovním trhu není, tak je to spíš řešení nedostatku, než že by tady jsme zažívali něco, že dělníci nám budou bořit stroje, jako tomu bylo kdysi. Tak a pane Hamplem, já jsem už predikovala, že se budeme povídat o využití privátních 5G sítí v logistice. On je to na snadě, protože tam třeba to je vyloženě oblast, kde se pracuje s mnoha věcmi, kde je potřeba vlastně nízká míra latence, vysoká míra bezpečnosti a zároveň vlastně ta bezpečnost práce, tam vlastně ty nároky na ní jsou vysoké. To znamená, že pokud dovedu pracovat s 5G sítí jenom z roboty, tak snížím i rizika pro všechny strany. Jaké jsou v současné době trendy v logistice a jak k tomu právě slouží privátní 5G sítě, k tomu rozvoji? Já bych možná k tomu udělal takový úvod, co se týká trendů, tak možná pár informací. Zažili jsme pandemickou krizi, která v mnoha ohledech ten svět trošku otočila. Ty tradiční dodavatelské řetězce se nám rozpadly, na nějakou chvíli nám tady vyskočila hodně e-commerce, teď se musela vyrovnat s tím srovnáním na klasickou jakoby růstovou křivku. Do toho se nám zamotala ceny energie, které přinesla válečný konflikt v Evropě. A zdálo by se, že když je v mnoha oblohech trošku krize, že se to projeví třeba na tom personálním trhu, že těch lidí bude více a právě to přesně není. Ono se to nestalo a platy stejně rostly. Takže když se na to podíváme na trendy a podíváme se trošku na čísla, ať se nebavíme čistě jenom jako v hypotetické fázi, tak jsem si tady připravil možná pár čísel. To znamená, jenom v roce 2022 zrostlo nájemné o 15%. To znamená, do toho dostupnost volných skladových prostor nám klesla na 2,7%. Takže v podstatě dneska si sehnat halu je pro mnoho firm prostě velký problém. Navíc samozřejmě ty rozpadlé dodavatelské řetězce znamenají to, že firmy potřebují v Evropě více skladovat. Takže v podstatě tohle to jsou trendy, které nám vytvářejí to vnější prostředí a do toho, když se bavíme o práci, tak samozřejmě inflace vyvolala nárůsty mzdových nákladů a v podstatě třeba v tuhle chvíli vidíte, že i ty průzkumy, které tady máme třeba uvedené, tak přesto 41% firem se chystá rozšířit ty týmy. A v podstatě tudíž ta logistika, když bychom si udělali teda ten můstek té automatizaci, tak v podstatě ta automatizace je ten způsob, jak ve stejných prostorách vlastně skladovat více, jak nahradit ty chybějící lidské zdroje a jak se možná vyrovnat i právě s energetikou, protože jak tady už kolegové řekli, tak například roboti skutečně nepotřebují vytápět a nejsou pro ně takové hygienické normy, jaké musíme zachovat pro pracovníky. Takže tady, když jsme si povídali teoreticky, tak já bych tady možná rád představil první robotizovaný sklad, který naše společnost měla možnost realizovat pro společnost Dextrum Fulfillment. Je
a zmiňuji tady také proto, že to je v podstatě první komerční nasazení 5G sítě do skutečně reálného logistického provozu. To znamená, konkrétně se jedná o zasíťování 3 hal, které každá má rozměr přes 2000 metrů čtverečních, plus další 2000 metrů čtverečních pokrývá vnější prostředí. A v podstatě to, co možná si i kolegové, kteří o instalaci 5G sítí uvažují, tak si možná kladou otázku, jak to jde rychle. My jsme teda byli hodně rychlí a ve spolupráci s kolegy jsme to zvládli za 3 měsíce. Za 3 měsíce jsme to měli na kolečkách. A to jste dobře připravili předem? Dobře jsme si to nachystali a byli jsme nároční a celé to klaplo. Mm-hmm. A možná, jak se říká, jeden obraz za 1000 slov, tak bych vás možná na takovou prohlídku toho fulfillmentového centra pozval. Jak to vypadá v praxi? Takže v klasickém skladě běhají skladníci. Tady, jak vidíte, pracují roboti. Mě taky napadá, ještě jak jste mluvil o tom nedostatku skladových prostor a zvyšování ceny nájemného, ono přece jenom, když máte ten sklad automatizovaný, tady to možná nebylo tak zjevné, ale můžete ty věci zjednodušeně řečeno naskládat do výšek a ušetřit tak velký prostor, že a tím pádem nižší nájemné, nejenom ty mzdy se šetří, ale v zásadě zaplatíte míň za... Ano, v podstatě řada těch řešení, které nabízíme, tak například třeba ten náš automatický sklad, který je na KLTčka, tak v tuhle chvíli jsme dokončili certifikaci, kdy ti roboti dosáhnou do výšky 12 metrů bez mezaninu. Paletové sklady například jsme schopni dneska projektovat až do výšky 40 metrů, takže samozřejmě díky tomu je možné ten skladový prostor využít podstatně více. A když tady povídáme jakoby obecně o číslech, tak já jsem si tady ještě dovolil přidat to, co možná zajímá nejenom logistiky a nadšence pro automatizaci, ale co možná zajímá finanční ředitele. To zajímá ty ředitele, přesně, Rojka. Takže tady třeba jsem si vypomohl jedním příkladem, kdy společnost vlastně expedovala nějakých, jak vidíme, 50 tisíc objednávek denně. K tomu potřebovala 106 pracovníků, kteří jeli výkonem, říká se takzvaný peak order, to znamená, je to počet vyskladněných objednávek na jednoho člověka za hodinu, takže byli na hodnotě 60, což se obecně považuje jako za dobrá hodnota. A ve chvíli, kdy ten sklad zautomatizovali, tak ten počet lidí klesl ze 106 na 26, ale přibylo tam, na každý den se tam na směnu hlásí 100 robotů a ten picking vzrostl na 300 píků za hodinu, takže třeba tady v tuhle chvíli Rojka vychází na 2 roky, což si myslím, že je velmi krásné číslo. Takže tady už vidíme, že skutečně automatizace má zcela reálné výpočty, že tady se nebavíme o ničem jiném a do té Rojky nebylo počítáno nic jiného, než úspora na mzdových nákladech. Takže to jsou možná ty tvrdá čísla, které přesvědčí mnoho majitelů firem, že skutečně tady ta cesta nastoupená je tím správnou cestou. No, tak ale jestli to bylo 2 roky a počítali se tam jenom úspory na mzdových nákladech, že jo? Takže máte rychlost odbavení, náklady na bezpečnost práce a tak dál. To taky jako hraje nějakou roli, to bude ještě kratší, ne? Tak to jsou ty benefity ještě navíc. Tady skutečně, ono to je těžký vyčíslit, já vím, no. Jo, takže samozřejmě jako přiznám se, že před pár lety, když jsme si s těmi majiteli povídali například o tom, že se sníží energetická náročnost a že pro ty roboty nemusíte topit a svítit, tak to všichni říkali, dobrý, tak to ono to za stolik nestojí. A ta doba ukázala, že už asi to období levné energie, že už je pryč, takže myslím si, že i tohle je vítaný benefit, který se dá do těch čísel zahrnout. Takže když se budeme trošku pustíme fantazii, tak ty budoucí sklady možná budou vypadat takto. To znamená, to, co vidíme vzadu, nějaké automatický paletový sklad, automatický KLTčkový sklad, automatická distribuce, tohle všechno, o čem se bavíme, to už není hudba budoucnosti, takhle už skutečně se projektují a stavějí sklady a takovéto sklady dneska skutečně i naše společnost pro naše klienty buduje a na řadu z nich se už můžete přijet podívat. To, co nás ještě čeká, je, aby ty kamiony, které jsou vepředu, byly už roboty nakládány. To je ještě jedno téma, které
které ještě vyřešeno není a to nás ještě čeká. No ale tak zase, že jo, 5G síť jde dát do toho celého areálu, takže ono zase tak daleko nejsme, že? Ono já možná taky někdy trošku jako se snažím, když se mě někdo ptá, proč Wi-Fi nebo 5G, tak ono, pokud máme sklad, který pracují skladníci a ten má nějaké takzvané PDAčko a ve chvíli, kdy dojde třeba do uličky, kde ten signál není úplně dobrý, tak se tomu říká, že takzvaně loví signál, takže si ten člověk si vyběhne někde, kde ten signál chytí, no ale když vám do takové uličky vjede robot, tak ve chvíli, kdy v tu chvíli nemá signál, tak on si žádný signál nenaloví, prostě zůstane stát. A dobře, stojí, to je ta lepší varianta, že jo? Teď já jsem si představila, že nedostane pokyn a jede jako beranidlo někam a jako nastane nějaká kolize. Tak to my naštěstí máme udělané, takže když ztratí signál, tak musí zastavit. Dobrý, tak ještě, že tak. Okay, jak když dovolíte, bych chtěl zareagovat na pár věcí. Jednak k tomu předošlému obrázku ještě. Když se bavíme o tom, že výhoda, nevýhoda prostě těch sítí, protože ano, samozřejmě vnitropozemková logistika je jedna věc, pak druhá věc, co se stane prostě někde venku. A tady je, si myslím, že jedna velká výhoda těch sítí je to seamless handover, prostě jak řídíme prostě na dálnici, nikoho nás nenapadne, že by ten signál prostě, nebo ten hovor měl spadnout, nebo to datové spojení, které máme, to je jedna věc. Druhá věc, bych chtěl reagovat trošku na pána Hampla v tom, že z těch třech měsíců, protože tady možná je taká chiméra, nebo může prostě žít taková představa, že naimplementovat takovou privátní síť je extrémně komplikovaná záležitost a z těch tří měsíců prostě to je 2,5 měsíců, ale kolegové to můžou prostě potvrdit z T-Mobile v zásadě, když je fyzicky nainstalováno, prostě všechno, co má být nainstalováno, tak rozchodit tu síť, kterou tady má T-Mobile prostě na svém stánku, tak to je otázka 2 dnů. A dneska už, ještě kdybyste se mě ptali před 2 lety, tak bych si nebyl tak jistý, ale dneska jsou si jistý, že za ty 2 dny to prostě dáme. A z těch 3 měsíců předpokládám, že pan Hampl to potvrdí. Je ta část pak potřebná pro integraci prostě s IT, OT systémami prostě v tom skladu alebo u toho zákazníka. Ale co se týče vlastního implementování té 5G sítě, ona je relativně jednoduchá zážitost. Samozřejmě za předpokladu, že víte, co děláte. Tak to zní úplně na české poměry až neuvěřitelně. My jsme hrozně až jako zpomalení těma dlouhýma hlutama, protože výstavba, že jo, jak se řekne, tak si představíme dlouhé časové období a investice to samé, tak to je velmi pozitivní. No. Jestli si mohu jenom dovolit tady k tomu komentář, tak ano, a ono to určitě jako v mnoha oblastech platí, ale pokud máme tu příležitost občas vycestovat klidně jenom do okolních zemí a porovnat si to, jak je to tady a jak je to v jiných zemích, tak vlastně dojdeme k tomu, že to není špatný. A zrovna v té oblasti, a tady si myslím, že mi dá Žolt za pravdu, zrovna v oblasti těch 5G privátních sítí vedeme téměř jako v Evropě prim. My jednak máme tu výhodu, že to teda zajišťujeme nebo děláme takovou tu chytrou část v rámci celé skupiny Deutsche Telekomu, ale byl jsem tam 2 týdny nebo 3 týdny zpátky, zažil jsem tam hotový jako takový emoční Eldorado v tom, že se tam sjeli lidi z celé Evropy, kteří se tady tím zabývají. Řádově 80% toho, co se tam ukazovalo jako reál, nebo to testování, tak bylo z České republiky. Uh-huh. Takže vůbec to není špatný. Tím nijak neříkám, že by okolní země na tom byly jakkoliv špatně nebo pozadu. Spíš se tím snažím říct, že my jsme poměrně jako vepředu. Ano. Tak to jsou velmi pozitivní zprávy, to ráda slyším, že nechci říct alespoň něčem, to by znělo tak jako negativně, ale v tom to dobré. No. A na čem budete pracovat dál? Tak my v podstatě v tuhle chvíli jedno z těch velkých témat, které naše zákazníky zajímá, je vůbec manipulace s paletami, to je asi ta nejčastější záležitost, to znamená, tady už sledujeme velkou poptávku nejen v logistických provozech, ale v podstatě ty pracovníky, o kterých jsme říkali, že chybí, tak oni nechybí jenom v logistice, ale oni chybí i ve výrobě, to znamená veškerá manipulace, kdy potřebují ze skladu materiál manipulovat k výrobním strojům, zase hotové materiály nebo polotovary potřebují posouvat
dělat dál. My právě na to reagujeme tím, že i třeba v letošním roce jsme uvedli na trh vlastně takzvaného palet jacka, což je v podstatě robot, který zvedá tu paletu jenom o 20 cm, ale protože jsme zjistili, že 80% manipulace je v podstatě v rovině. Takže tady tyhle ty malé robotky umějí vlastně převážet ten materiál vlastně od příjmu k těm jednotlivým předávacím místům. A tady právě výhodou, že pokud tyhle roboty připojíme k 5G síti, tak jim můžeme dát tu takzvanou chytristiku v tom, že ti roboti umí dohledávat palety. To znamená, díky automatickému zpracování obrazu si umějí vlastně tu paletu najít a ten skladník ji nemusí dát do přesného místa, kde je to velmi obtížné ho to naučit. No, tak... A když bychom si tu možnost prohlídky, co nás asi čeká v tom dalším období, vstupují tady robotická ramena, které budou odstraňovat další část manipulace ve skladech. Je tady možnost různé navigace pomocí různých laserových ukazovátek a samozřejmě vstupuje tam dneska velké téma mít přesné údaje o měření a vážení a možná taková poslední jako takový bombónek, že pokud mám automatizovaný sklad, tak tam potřebuju mít velmi čisto a tudíž se na scénu hlásí takzvaní uklidoví roboti, kteří v těch skladech umí uklízet a tím se možná ti nám jakoby přinesou tu čistotu do toho prostoru. No ne. A co vy, pane Kopecký? V rychlosti navážu trochu na Žolta. Jedna věc je postavit tu infrastrukturu, to je opravdu ta jednoduchá část. My se jednak potřebujeme rozvíjet s našimi partnery na vybudování nebo na integrování celého toho řešení, což není jenom ta infrastruktura, nejsou to jenom roboty, jsou to ty systémy mezi, to je asi jedna věc. Druhá věc, každý to zařízení, a tady vidíme jenom logistiku, ale třeba v těch lomech je to něco úplně jiného. Spolupracujeme na vývoji různých koncových zařízení. Díky tomu, nebo velmi kvitujeme spolupráci právě s univerzitama. A asi poslední věc, a to je ve spolupráci tady s Ericssonem, pracujeme v rámci těch 5G privátních sítích, abychom dosahovali ještě nižší latence, ještě vyšších rychlostí tam, kde je to potřeba, abychom dokázali lépe a přesně lokalizovat. Takže to je na následující měsíce to, co budeme dělat. Věřím, že se tady potkáme za rok a že vám povíme, kam jsme se posunuli a uděláme takové jako srovnání, kde jsme teď a kde budeme potom. To by bylo moc fajn. Pane Kopřivo, kam myslíte, že se posuneme? My se samozřejmě chceme soustředit na vývoj našich produktů a našich řešení a tak, jak Jakub říkal, v zásadě, kdybych mohl vyzvednout pár oblastí, které my vnímáme, že jsou důležité pro ten průmysl nebo pro tu automatizaci a digitalizaci, tak je to positioning jednoznačně, protože další z těch výhod z těch sítí je, že vy postavíte jednu síť a na té jedné síti vy dokážete prostě zrealizovat různé use case, pro které jste předtím třeba stavěli různé sítě, třeba tři různé sítě, teď budete stavět prostě jeden z dlouhodobých hlediska a positioning je určitě jedna věc. Druhá věc je latence, tam prostě ten vývoj půjde směrem manažovaná latence, to znamená, že vy si můžete stanovit jakou latenci pro různé aplikace a různé device prostě chci mít v té síti, to je jedna věc. Druhá věc, takzvaná time sensitive networking, to znamená, že nativní podpora, abychom tady, jak kolegové tady mají, prostě tunelují prostě Profinet a Profisafe, tak aby proto byla nativní podpora. Třetí věc, trošku změna toho poměru uplink downlink, protože to, co zjistujeme, je, že prostě v tom průmyslu je víc a víc prostě use caseů, kde vy chcete odesílat nějaké data a nestahovat. Když používáme ten náš mobilní telefon, tak my především prostě stahujeme tak, nějaká data, z času na čas prostě posíláme nějaké video, fotky a tak dále a tak dále. V tom průmyslu je to jinak, takže budeme pracovat prostě na tom, abychom ten poměr mezi tím uplinkem a downlinkem prostě změnili, abychom podpořili ty aplikace. No tak prima, tak uvidíme za rok, kdy si dáme takovou jako souhrn, takové hodnocení a vyhodnotíme. Domluveno. Budeme se těšit. Já moc krát děkuju, že jste přijali pozvání dneska a za příjemný rozhovor. A Děkujeme. Budu se těšit za rok, na shledanou. Děkujeme za možnost. Díky. Tak.